O víkendu se v české fotbalové lize děly věci. Sparťan Olatunji byl v 19. minutě vyloučen, ale podle komise rozhodčích se jednalo o chybu a rozhodčí tak hrubě ovlivnil zápas. Večer se zase pro změnu chybovalo v Liberci, když rozhodčí nesprávně nařídil penaltu pro Slávy a ta i díky ní dokázala otočit zápas z 0-2 na 3-2. Musím si upřímně smát, když vidím, jak to tady u nás v Česku funguje. Kde jsou teď ty slávisti, kteří opakovaně tvrdili, že se Spartě pomáhá? Já si upřímně myslím, že tady někdo někoho uplácí. Podle mě jsou jenom rozhodčí prostě neschopný debilové. Napiš dolů komentářů tvůj názor na tady tohle sto a nezapomeň dát like a samozřejmě odběr.